Opakování geometrická tělesa, cvičení 3. Přečteme si zadání. A rozhodněte, z kolika kostek je každá stavba postavena. Prohlížím si stavbu A a počítám. 1, 2, 3, 4 kostky. Přesunuji čtyřku, svítí to zeleně. Mám pravdu. Jdu na druhou stavbu. 1, 2, 3, 4. A tady pod ní 5. Ano, pět kostek. Stavba C. 1, 2, 3, 4. No, ale tady, pod touhle kostkou, tady za touhle kostkou, tam podle mě musí ještě jedna být, jinak by to takhle nestálo. Takže pět. Pro jistotu, co kdybyste si vzali nějaké kostičky a tu stavbu postavili a přesvědčili se, že tam je pět kostek? Mělo by jich tam být pět. Svítí to zeleně. D. -čko. No, zase. Zkuste tohleto postavit a my to zkusíme tady spočítat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ty jsou vidět jasný. Potom tady šestá pod tím a jedna musí být tady pod tím a tady za. Takže já bych připravil... si sedm kostek a postavte to. Tak, E. -čko. No, jeden, dva, tři, 4 5 6 7 Ty jsou vidět, ale tady pod těma dvěma 8 9. Tohle by se dalo postavit z devíti kostek? Asi ano. No, tohle to je jednoduché, tohle je vidět všechno. 1 2 3 4 5 6, tyhle ty schody. Výborně, pokračujeme dál. Tak tady to taky není obtížné, tady je také vidět všechno. 1 2 3 4 5 Tady vidím všechno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady vidím taky všechno. Vidím 4, ty stupně vítězů. Co dál? No, tak tohle bych chtěl vidět, jak to někdo postavil. To tady musí být přilepené. No, ale dobře. Stejně mám počítat počet kostek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobře? Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zeleně? Ano, No, a tady 1, 2, 3, 4, 5, ale zase. Je to ve vzduchu, jako tady ta, nebo pod ní nějaká je? Já bych řekl, že by tam měla být. Tady je to jasně vidět, že tam nic není, ale tady, aby to stálo, tak tam jedna je. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a jedna pod ní. 6. Je to tak? Mělo by to tak být. Zkuste to postavit. Hezká hra s krychličkami. Takže zkuste stavět a počítat krychličky a některé stavby si můžete vymyslet i sami.